Antifat Fest, festival filmu, které natočili žáci základních a středních škol, pokračuje dalším ročníkem. Antifat Fest už máme několikátý ročník na Praze 3 a my jsme se do toho rozhodli zapojit už z toho důvodu, aby jsme upozornili na negativní jevy, co se týká šikany na sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram a další negativní věci, jako je domácí násilí, drogy, požívání alkoholu. Rok od roku se úroveň filmů zvyšuje a tak má porota nelehký úkol. Bylo to těžké rozhodování. Po profesionální stránce musím ocenit žáky, kteří se zapojili. Nejlepší filmy postoupí do celopražského kola a jejich tvůrci si odnesli i zajímavé ceny. Náš film je o kyberšikaně, protože jsme říkali, že teď je to celkem v kurzu, tak nás to napadlo, že by to byl dobrý nápad. Jde tam vlastně o to, že holce napíše nějaký kluk, který vlastně není ten kluk, ale píšou místo toho holky, který nemají rádi, a ona si myslí, že to je pravý kluk, a poslala mu své fotky a on je potom rozeslal celý škole. Ten film je o drogách a inspirovalo nás všechny to, že je to aktuální problém dnešní mládeže. Celopražské kolo Antifat Festu je na programu v červnu. Lukáš Kubát, Televize Praha.